Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u dalších nejlepších diváckých replayů tohoto týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz. Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska budeme mít to potěšení podívat se na uh, bitvu hráče Wolf uh, s Ekelem. Ekel Echil, čo je tank, který uh, je prostě legenda uh, tady té hry, byla to pravděpodobně. Drofám říct, že to byla třeba první desítky, velký spousty z vás, uh, nebo jedna z prvních desítkových heaven uh, dřív. Když ještě ve hře nebylo tolik tanků s velkou alfou, tak byla estovka relativně hodně unikátní. Uh, v dnešní době ji už za stolik nepotkávám, nemyslím si, že za stolik meta, protože je docela paradoxně hodně těžký s tou estovkou hrát, musíte se umět hodně dobře úhlovat a to hlavně věž. No ale pokud, pokud tady ty všechny uh, predispozice ke hraní estovky máte a umíte úhlovat, umíte třeba využívat i Hčka, protože estovka samozřejmě 640 alfa, 960 H alfa. Uh, pokud jste schopni kombinovat právě armor, Hčka, a celkově jako hrát, hrát ten stroj s mozkem, tak to dokáže být šílený kladivo. Pak šílený. A i já sám jsem se uh, rozhodl, že se stovku na Jariskově udělám, už máme sedm pětku, pomalinku se blížím. Uh, já budu tady vůvsově uh, říkat Tiger, takže uh, Tiger se rozhodl, že bude hrát, uh, že bude hrát uh, loď, což je rozhodně správný play, uh, podle podle minimapy vidíme, že tady hraje úplně celý tým, tudíž nebyl ani na začátku bitvy nebyl jediný důvod, proč hrát pravou. Vy právě chcete uh, s tou estovkou tankovat. Tankovat disky. Ideálně nějaký koridor chcete udržet flank. Uh, takže Tiger to tady hraje zatím úplně skvěle. Má nějaký tři rány, nějakých 18 damage a to je právě hrozně příjemná. Díky tomu je hrozně příjemná ta alfa. Uh, mimo to, že tady Tiger má zatím 100% efektivitu střelby. A Posílá tady fakt pěkný rány, tak uh, měl i trošičku štěstí na to prase, samozřejmě uh, štěstí, štěstí musí být. A tady vidíte, že Tigre začal vyglovat věž, když na něj koukala, když na něj koukala ta shitbarna. Krásné hečko, opět uh, otočil věž, teďka teda přeuhloval naštěstí ta shitbarna, uh, nebo nějaký to zalítlo do, do upper plateu, takže uh, Tigre je v pořád full HP, už má 3000 damage. No a skore bitvě je zatím 2-2. Umřeli dva tanky na každé straně. Tadyhle moc pěkná APčko. Kdybych to hrál já, asi bych si neodpustil do pro to Hčko, ale takhle měl aspoň relativně spolehlivý damage. Takže jako chybu to rozhodně nelze brát. No a teďka se rozhodne, že jeho čas na lodi skončil a dojede si proti ty TDčka vzadu. To, co dělá tady Tiger, je docela dost riskantní, pokud to nemáte natrénovan. Vy pokud chcete spadnout z lodi, musíte spadnout co nej... Musíte jít co nejblíž tadyhle tomuhle tomu předmětu, já něco co to je prostě. Musíte dropnout a ideálně být trošku rozjetý, ať se vám nestane, že nedopadnete třeba půlkou tanku sem na tuhle tu, sem na tady ty patníky. Vy se pak můžete převážit do té vody a GG. Takže tadyhle uh, to jumpoval tygr docela. No a Zbývají ještě čtyři tanky. Death Deadstara, který tady teďka, uh, Tiger vysvětlí opět krásnou za 700, opět uhluje věž. A ovšem, jeho tým začíná trošku umírat. Teďka umřel uh, ten grill, předtím umřel ještě nějaký Ofelák, takže uh, teďka, co se skóre týče, tak uh, prohrávají opět štěstí. Uh, stára uh, netrefila a Tiger krásně dopíná Vykřičníkem. No, takže úplně, úplně bez problému. Zajiště svůj první kill, no ale ta bitva opravdu teďka nevypadá dobře, protože zbývá už jenom Tigr a zbývá už jenom tady ta uh, Death Dead Star -a. proti 5-7 Hevině, která je na tři rány, proti Pademce, která je na dvě, a ta Shitbarna je taky na dvě. tím pádem ještě na... Minimálně pro Tigra je ten enemy tým na... na 5 ran. Na 6 ran. Na 7 ran. Teďka už... Teďka už tak na šest. 3, 5, 6. Uh, teďka už, teďka už tak na těch šest stran uh, Pokud teda předpokládáme nebo bereme v potaz, že bude střílet APčka uh, Máme pořád tu stáru, která by mohla přece něco udělat, uh, tadyhle Nevím, uh, <laughs> ten klikač, uh, ta pademka tam píkla A ten klikač tam koukal na ten růžek, ona píkla, on se prostě podíval pryč A Nechá se zabít teďka, nebo stihne, jo stihne ještě APčkou ránu do té 5 sum heaveny, což reálně bylo úplně huge pro výsledek tady té bitvy, protože teďka uh, ta stára dala tu 5 sum heavenu, nebo snížila její na natolik, že je teďka one shot, to znamená, že tiger byl chviličku v koloban 1v3 situaci, zabil si tu shitbarnu, která mu teda stihla dát nějaký damage, ale pořád má ještě 6 HPček, znamená, uh, měl by schopný přežít ránu od uh, buď jednoho nebo druhého. Trošku štěstí na high roll, zabíjí si tu pademku, která ho bouncuje, no a teďka stačí, teďka stačí přebít, teďka stačí přebít a nenechat tu 5-7 heavenu, uh, nenechat se dvakrát probít. 5-7 heavena střílí hity, což uh, do pásu nebude fungovat, dal mu druhou, teďka už je Tiger na ránu, ale vyšel mu, vyšel mu reload úplně na řekněme, sekundu mu vyšel reload a teda zabíjí, uh, zabíjí. Pět jsem vyhrává tady tu bitvu a uh, damage counter je 8088 damage. Což je naprosto jako monstrózní výsledek e s, uh, s, e stovkou a myslím si, že naprosto zasloužený místo v tady té uh, divácké sérii. Samozřejmě MK, válečníka, High caliber, Ocelovka, uh, Koloban, takhle to má vypadat. Přes 350 Tisíc zárobek, což je úplně nádherný, samozřejmě zcela dominoval výsledkový tabulce. Takže já uh, Tigerovi moc krát děkuji za zaslání tady té bitvy, pokud byste i vy měli nějakou opravdu epickou bitvu, která je dostatečně dobrá, aby se ukázala tady v té divácké tak mi pošlete na Discord, buď do PMK s nějakým krátkým popisem, co se té bitvě stalo, anebo na Discord do růmky Ripley, kde udělejte prosím to stejně, ať mám trošku jednodušší tu, tu selekci jako takovou. Doufám, že se vám video líbilo, pokud jo, budu moc krát za palec, uh, moc krát rád za palec nahoru, určitě odebírejte se zvonečkem, ať vám neuniknou žádný další videa a streame, no a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, anebo právě streamu. Jde se zatím moc pěkně, ahoj.